dámy a pánové a všechny malé děti, včetně celé rodiny pana doktora Pavlíka. Ráda bych vás přivítala na letošní první vernisáži a výstavy, která má název Náboženství jinak, výstava přírodně souvisejících s judaismem, křesťanstvím a islámem ze sbírek pana doktora Tomáše Pavlíka. On zde v muzeu vystavuje toto téma po třetí už. Vystavuje takzvané jinak, po třetí, poprvé to bylo antické mýty jinak, po druhé světové mýty jinak a tentokrát je to název výstavy Náboženství jinak. Na této výstavě uvidí návštěvníci více jak 400 exponátů ze všech oblastí přírody. Jejich jméno nebo symbolika souvisí s monoteistickými náboženstvími, s judaismem, křesťanstvím a islámem. Toto je Noemův příběh. Noe byl člověk spravedlivý, bezúhonný mezi svými současníky a chodil s Bohem. Noe splodil tři syny, Sema, Cháma a Jafeta. Země se vůči Bohu zkazila, naplnila se násilím. Bůh viděl zemi, byla zcela zvrácená, neboť veškeré tělo si vedlo na zemi zvráceně. Noe jim říkával, což nebudete bohabojní? Vždyť já jsem spolehlivý posel, k vám vyslaný. Boha se bojte a mě poslouchejte. Nežádám od vás žádnou odměnu, vždyť přísluší pánu lidstva mě odměnit. Boha se bojte a mě poslouchejte. I řekli. Tak, jak je to doloženo archeologickými nálezy ze staré transporty, z Husovy ulice a odinu, tedy v mladší době kamenné, před více než 7,5 tisíci lety, se udála 1300 kilometrů odtud velká geologická událost. Praskla hráz, která oddělovala Středozemní moře, přesněji řečeno jeho východní část, Marmarské moře, od Černého moře. Tehdy to bylo ještě sladkovodní jezero. A voda se hrnula ze Středozemního moře směrem k východu. Ta průrva, která vznikla, byla dlouhá asi 30 kilometrů a široká 1 až 2 kilometry. Dnes ji říkáme Bosporský průliv. Voda v množství kolem 40 kilometrů krychlových denně padala z výšky asi 100 nebo 150 metrů, což byl rozdíl hladin mezi Středozemním mořem a tehdejším Černým mořem, tedy tím jezerem. Podle výpočtů vznikal hluk, který byl slyšet kolem 500 kilometrů daleko. Noe je populární zejména mezi mořskými živočichy. My na výstavě uvidíme mlže, který se jmenuje Noemova archa. A tady v krabičce máme některé další na ukázku. Toto je fosilní plš, který se jmenuje Natica Noe. Pochází ze Třetí hor, ze Španělska. Tady je francouzský plš, který má také Noemovo jméno. Položte prosím tě na zem. Připravte se s dalším obrázkem. V roce 1726 dokonce jeden Švýcar, který se jmenoval Johann Jakub Scheuchzer, popsal ostatky člověka, který přežil tu Noemovu potopu. Nazval ho Homo diluvii testis. Takhle ho dáme. Teprve po 85 letech se zjistilo, že ta kostra vádenských vápenců pochází z velkého obojživelníka, z mloka,
který dostal jméno Andreas Scheuchzeri, tedy muž Scheuchzerů na památku toho svého objevitele. Výstava se mi líbí, vzhledem tomu, že taky mám jakousi přírodovědnou průpravu, co by lesník, tak tady vidím různé rostliny, které znám a neznal jsem ty názvy, takže si i v tomto směru rozšiřuji svůj obzor a informace o potopě, o tom, jak před 7,5 tisíci lety došlo k prolomení spojení mezi Středozemním mořem a Černým mořem dnešním, tak byla pro mě taky velmi, velmi zajímavá. Vy máte tu možnost se s panem doktorem Pavlíkem stýkat i v průběhu toho vašeho poslání, neboť vy jste kazatelem nebo jáhněm zdejší katolické církve. Co na něj říkáte, když jste ho poprvé viděl? Tak já jsem ho trošku znal, poněvadž nedávno získal ocenění z časopisu Živa. Tak jsem si říkal, tak to je paráda, že se s takovým člověkem můžu potkávat. A přátelíme se a myslím si, že je to oboustranně obohacující. Daleko na Moravě, o něco dál od Brna a o něco blíž k Vizovicím, bylo jedno smetiště. Možná o něco menší než jiná smetiště, ale o co menší, o to špinavější. V rohu toho smetiště stál rozbitý hydrant, co v něm bydleli dva krysáci, Hodan a Hubert, to jsou já. Hydrant tam je pořád, ale krysáci už něm nejsou. Přestěhovali se na lepší. Žijí teď ve starém šicím stroji s výhledem na vysavač a s Ludvíkem. Se zájmem prohlédli krysáky. Co na ně říkáte? No, úžasná výstava. To tady ještě nebylo v Chrudimi. Takovýhle paňáčkové krásný, takový dekorace. Nejlepší ten... Eda. Tamhle ten, co to je?
vypadla z toho, z kontextu. No prostě ta bota s těma červama, no, úžasný. A co vy na to říkáte? No, nádhera. Nádhera, krásný. Mně se líbí ty postavičky, prostě krásný večerníček. A vy jste Krysáky už viděl někdy v televizi? No samozřejmě, ano, víte, večerníček krásně, tady umělci, který dabujou, Polek Polívka, úžasný. Tak.